Tak, já budu muset přiznat, že jsem tady z toho byl trošku už v prdeli a nemohl jsem najít to zbývající kolo. A tak jsem se podíval na návod. Pak jsem si to tady trošku prošel mimo záznam a... Jo, už vím, kde to kolo je. Našel jsem ho a pak jsem to vypnul, takže... To je jediný, co teďko vím dopředu. Spolu s tím, že tady ty dveře se dají odemknout. A protože ta hra se neukládá okamžitě, tak je to uložený tady, kde jsem přesně skončil, takže si akorát půjdu zpátky k tomu kolu, až tady ten půjde někam pryč. Protože by mohl mít trošku jiný názor na ty dveře, které tady budu odemykat a nad mojí přítomnost u těch dveří. Nebo spíš na mojí přítomnost obecně kdekoliv mimo celu nebo kdo ví co. Ono to kolo je totiž. Za prvý tady je kniha medicíny. Tak, bohužel se mi občas začne vypínat kávovar, už to tady bylo párkrát slyšet a trvá to asi 10 vteřin, tak je lepší počkat. Tady je to kolo schovaný. Bylo tady celou dobu blízko úplně všemu a celou dobu jsem kolem něj chodil. Nevadí. Teďko, když si vzpomenu na to, kam patří, a já si to vůbec nepamatuju. Já jsem na začátku, že jo, to je dobře. Tady. To je ono. Tak bych za chvilku mohl být tady z té hnusné díry pryč. V nějaký jiný hnusný díře. To je naplno, to taky. Jo, ještě jedna věc, jo. Já jsem začal používat takzvaný VK Basalt, se to jmenuje. Má to takový název, který odkazuje na něco, co už jsem zapomněl, ale když zmačknu home, tak se to aplikuje, nebo dá se to přepínat. A ono je vidět, že ty textury se trošku víc vyostří. Stejně tak se aplikuje jiný vylepšování obrazu, například lepší vyhlazování a podobně. Ono to má hodně možností a já jsem našel takovou kombinaci, která vypadá dobře zhruba ve všem, na čem jsem to vyzkoušel. Což znamená, že třeba tady by to normálně vypadalo takhle zašle, takhle je to trošku ostřejší. Můžeme to vyzkoušet třeba tady ještě. Původní bazalt. Původní a zase bazalt. Takže začnu to asi aplikovat zhruba na všechny hry, které používají Vulkan, což je v mém případě asi úplně všechno. Díky DXVK a podobně. A když bych se začal víc soustředit na to, co tady mám dělat, tak tady patří to, jo. Hra uložena, to vidím velmi, velmi rád. A do prdele, počkat. Jo, to dobrý. Jde to. Ale nevím, proč se mu tady motá hlava tolik. Ale já to prostě obejdu. Ať si tam dělá, co chce s tím. Hlavně, ať mi to nevypíná. Dalo mi docela práci to tady všechno najít a pozapínat. Hlavně jsem přitom taky nasazoval vlastní život. A tak dál. Protože tady asi úplně všem přeskočilo. A tráví tady čas tím, že chtějí zabít a honí tady nevinný lidi. Je, ty vole, jsem nečekal, že to bude takhle. Hned. To jsou ti dva, co stály u té brány určitě. Tam stály nějaký dva kreténi.
Tak, a potřebuju, kam potřebuju? To bylo tuto? Ne. To nemůže být ono, protože... To není ono. Taková ta místnost s tím divným... Jo, byli to oni. A možná, že už... Já bych mohl možná zmizet už teďko, ne? No, já myslím, že musím zapnout... Zapnout ten přístroj přece, ale vypadá to, že ne. Francis Sanders. Don't you worry about the doctor. Right now, he'll have plenty to keep him busy with his precious machine. It gives us time to get away. I'll undo you. Get away? Get away where? I can't go anywhere. It'll find me, like it found me here. You're mistaken about the beast. Don't stay with me, or you'll end up the same way. You're Sanders, aren't you? I heard you from my cell. What did they do to you? What does Fuller want with you? The doctor? You think it's the doctor who scares me? The doctor wants to heal me. But he's the one who's crazy. He wants to restore my sight. He wants to give me back my eyes. And yet I told him that I didn't want them. I do not want to see it anymore. The real culprit is Sarah. Her and her accursed paintings. You're kidding me. You're talking about Sarah Hawkins. The one and only. The legendary. There is no artist more enlightened or cursed than Sarah Hawkins. What can you tell me about the Hawkins? You should leave before it's too late. I inspected the scene of the fire, and something is not right. Do you think Charles Hawkins could have killed his wife and faked his own death? What? No, of course not. He would never have done such a thing. She was the sole purpose of his life. I don't understand. What's going on this island? I'm so sorry. We should never have met. What are you talking about? Destiny! It has trapped you! Don't let it see you, or you won't be able to escape it. Don't look at it! That's how it finds you! What finds me? Sarah Hawkins' visitor? The Shambler? Sanders, pull yourself together. Without her, it's no longer possible to save me. Viděl jsem tady v té hře už různý hovna, ale tohle to si zapíšu na úplný vrchol svého skurveného seznamu. Do prdele. To není dobrý, ty zvuky. Nebo je? Ne, zvuky nejsou nikdy dobrý. Každopádně, ono to vypadá, že on si ty oči vyříznul sám, aby nemusel čelit nějakému tomu děsu v podobě těch obrazů, což je absolutně divný. Počkat. A jak se tady jo. Stopy? Ne. Ty vole, to je 5 dostupných bodů, no to bych taky mohl používat. Síla? A kdo ví, může se to hodit. Pak to mít nebudu a budu okrát strašně nasraný. Já to vlastně můžu distribuovat tak nějak rovnoměrně. Ono to asi ničemu vadit nebude. Ale já jsem chtěl něco jiný.
příčet, co to je? Otřesen. Utrpení, jimiž jste prošel, zanechalo své stopy. I tak se ale snažíte ze všech sil, stále zaměstnáváte svou mysl, abyste zahnali pochybnosti a bolestné vzpomínky. Jakože... On tím, jak si prochází některýma těma sračkama, tak... Ono to mění, nebo? Rituál, jasně, zatopený město. Tohle bylo další, jasně, aha, to je zajímavý. Ta hra používá hodně zajímavý elementy. Takový nezvyklý. Většinou, když člověk něco hraje, tak si říká, jasně, tohle už jsem někdy viděl, tohle bude asi fungovat takhle a takhle, asi jako tady ty RPG prvky. To je prostě v každý třetí nebo čtvrtý hře. Ale pak jsou tady věci, které jsou nový. V podstatě jiný. A to je v této hře docela častý, mi přijde. Možná teda. Už nevím, co mě taky takhle zaujalo. Obchodník s uměním na odpočinku se přestěhoval na Darkwater, aby našel trochu klidu a míru a také nějaké artefakty ztracených civilizací. Dílo Sara Hawkinsového fascinovalo a toužil potom, aby mohl vlastnit jedno z jejich nejzvláštnějších děl – ohýbače. Ve své snaze obraz koupit byl tak vytrvalý a zdatný, že mu jej malířka věnovala. A on si kvůli tomu teda potom vyříznul oči, aby se na něj nemusel dívat. Já jako vím, že to není moc jako k smíchu, ale prostě ta ironie toho, že si celou dobu chce něco, kvůli čemu si vyřízne oči, tu prostě je. Část mýho já touží se mu vysmát, kdyby nebyl mrtvej. No tak jo. Radši vypadnu dřív, než se tady stihne něco dalšího posrat. Počkat, ještě tady. Oni mi sebrali tu lampu, co? Nebo jak se zapínal? A ne, pozor. Paráda. Jsem rád, že mám lampu. Tak. I když nejde vypnout, jo, jde. Jo, takhle, ono je lepší to fakt dělat. Co to furt je za zelený sračky, který se tady pumpujou? Jo, ne, tam nechci, to je zpátky dolů. Už to vidím, už to poznávám. Tady předtím byl ten nějaký hlídač nebo co? Damn. Teď není nejlepší chvíle tady. Oh. My head. Later. We need to move on. Pierce se probudil v ústavu pro choromyslné, zřízené ve sklepních sklepeních Institutu Riverside. Potkal doktorku Coldenovou, přítelkyni Bradleyho, která mu pomohla utéci. Zatímco Pierce bloudil chodbami místa, kde suverénně vládne doktor Filler, měl příležitost promluvit si s muži jménem Francis Sanders. Předtím, než zemřel, detektivovi přímo před očima. Obvinil jako příčinu svého utrpení Sara Hawkinsovou. Pierce v doprovodu Bradleyho a Coldenové konečně tu prokletou budovu opustil. Druhové v neštěstí se rozhodli využít sídlo Hawkinsových sobě ukrytů. Proč má takový blbej pocit ohledně toho Bradleyho? Viděl jsem, jak tam umřel. A teď mi přijde, že je najednou naživu a dělá, jako kdyby se to nikdy nestalo.
Who goes there? That nightmare again. I need a drink. Ale ty jo. Tohle vypadá fakt dobře. Opět, já vím, že ta grafika má jako svý mouchy, ale prostě sedí k té hře strašně moc. Jo, a zase takhle to vypadá normálně a já si to vylepším, že to vypadá takhle. Já si s tím občas tak hraju, zapínám, vypínám. Dobrý. To je ta Koldenová dole? Já už si teda nepamatuju, jak přesně vypadala, protože jsem to týden nehrál tu hru, ale mám pocit, že i by to dávalo smysl, však je to jeho dobrá přítelkyně, ne? A je to ona. Did I sleep long? The day is only starting. It's fine. How's our fugitive? Dr. Fuller hasn't reported your disappearance to the force, but that'll come soon. Bradley? Who else would it be? Mr. Pierce, are you all right? You look like you saw a ghost. There are things I can't explain. Tell us. What happened? To byste mi asi nevěřila, kdybych vám to všechno řekl, ale můžeme to zkusit. I met a Francis Sanders. Do you know him? Of course, he's a patient. Or was. I haven't seen him since Dr. Fuller had him transferred to the basement. He knew Sarah Hawkins, and that's what killed him. What? How did he die? I'm not sure I can explain it. Tell me how Mr. Sanders died. I didn't see what, but something was there with us. Of what do you speak? Sanders said it was Sarah Hawkins' visitor. He spoke of it like a living being. Sarah Hawkins? Have I missed something here? This makes no sense. I don't see how it can help crack the Hawkins case. You really think she's involved? How could she have murdered Mr. Sanders? Francis Sanders mentioned Mrs. Hawkins just before dying. It's no coincidence. You know, Francis Sanders was a well-known art collector. I guess you can still pay a visit to his wife, Irene Sanders. An art collector, you say? That's probably how they met. If you plan on having dinner at the Sanders household, please spare the widow the tale of her late husband's suffering. I don't agree. She deserves the truth. Já si taky myslím, že je vždycky lepší říct pravdu. We don't know the bottom of it. Vždycky pravdu. Pravda je důležitá. Lidi lžou až moc a úplně zbytečně. He's right. We can't ignore the truth. But it could drive her mad. Better madness than ignorance. Very well. I'll go to see Francis's widow. Perhaps I'll find a link between her husband's death and Sarah Hawkins. Don't end up in the hospital this time. I'll do my best. Hele, my dva se společně promluvíme. Já potřebuji vysvětlit a vědět, jak to, že jsi naživo. The other night's events are still confused in my head. The other night's events are still confused in my head. Jo, takže ty možná taky nevíš. Co když ho zabili, potom ho napumpovali nějakým svinstvem, který mu vymazalo paměť? A to nedává žádný... Já nevím, co se tady děje. Let us go now and learn the truth about what's happening on this island. Tak jo. Tady ten barák vypadá kouzelně v noci i ve dne. To je třeba ocenit.
Pierce Coldenová a Bradley se rozhodli spojit, aby vyřešili případ Sarah Hawkinsové. Mají novou stopu, její Francis Sanders, sběratel umění a přítel malířky, který zemřel přímo před Pierceovýma očima. Detektiv odchází do jeho domu promluvit se s jeho vdovou o ohýbači, o němž se ten nešťastník před svou smrtí zmínil. What can I do for you, sir? Mrs. Sanders, I'm a private detective. We must talk about your husband and his ties to Sarah Hawkins. Can I come in? You may. However, before we go any further, please know that my husband died yesterday. That is precisely what brings me here. Well, well, look who's here. You know each other. We met briefly. Time enough to iron out a few matters. The brave detective has a talent for sticking his nose into my business. I bump into her every time I'm investigating someone's death. It's a small island, detective. My island. It's better that it's you bumping into me. You're investigating Francis' death? Why? Who hired you? I spoke to Francis before he died. His story suggests a link to a case I'm working on. Well, since this business has got nothing to do with me, I'll be in your husband's office, Irene. We'll carry on later. Very well, Miss Baker. This way, Mr. Pierce. And do make yourself comfortable. It would seem that you have much to tell me. Například, že tamhle tu krávu vpravo nemám vůbec rád. May I inquire as to when you had the opportunity to talk to my husband? Yesterday. I met him at the hospital. He spoke to me about Sarah Hawkins. Oh, of course he spoke to you about her. That's all he talked about. Sarah Hawkins and her paintings. Please forgive my tone. The fact is that I have not been allowed to see him since he was interned. You, on the other hand, a perfect stranger. We're able to see him and even talk with him the day he died. How was he? Were you present when he had this attack? What happened? He started raving, screaming that a dimensional shambler had found him. Oh, mercy, that story again. Why have him interned? That was when he began to convulse and twist with pain. Or terror, it's hard to tell. I beg your pardon? I'm not really sure of what I saw, or what I didn't see. But it's best that you weren't there. I should have been there. What you're telling me is outrageous. I need to understand. How could this happen? In a reputed institute? And right before your eyes, did you not do anything to help him? It's terrible what happened to your husband, but I had nothing to do with it. I was injured, and I came across him in the hospital quite by chance. Injured? Well, I'm delighted to see you in such fine fettle, Detective. Not everybody enjoyed such a prompt recovery. I suppose Fuller does do miracles now and again. Luck is obviously very kind to you. Oh, I'm tired, Mr. Pierce. I would be grateful if you could tell me what you expect of me, and then leave. May I ask you what Miss Baker is doing here? How do you know her? My business with Miss Baker is private, Mr. Pierce. But you do know what kind of business Miss Baker is in, don't you? I am no fool. Please believe that much, at least. How did you come to meet Sarah Hawkins? We were the wealthiest and most influential families on Darkwater. Of course we would know each other. And when Charles returned from Europe with his sweet little artist, she and her sinister paintings were destined to catch my husband's eye. He bought many of her works over the last 5 years. They adorn his macabre gallery.
Did your husband talk to you about Sarah Hawkins' visitor? A shambler, to use his precise terms. Well, you can imagine that's all he talked about. It's exhibited at the center of the gallery. No better place for the painting that endowed him with the privilege of such a shameful and miserable end to his life. Hold on. The Shambler is a painting by Sarah Hawkins. Who else to paint such horrors? Take a look for yourself, if you feel so inclined. It is my only lead at this stage. I suppose I have nothing to lose. Then you have paid no heed. For my part, I refuse to set foot in that gallery again. But if you are so eager to see it... Thank you, Mrs. Sanders. I won't be long. Stejně ty. Práce soukromého vyšetřovatele musí být jedna z nejzajímavějších prací. Did she really care for him after all? Vážená paní, obdržel jsem váš dopis, v němž žádáte o vydání těla vašeho zesnulého manžela. Bohužel vám musím sdělit, že s jeho navrácením nemohu souhlasit. Při hospitalizaci jste podepsala souhlas, který mě opravňuje s tělem naložit, jak uznám za vhodné. Dovolte mi vyjádřit vám svoji nejhlubší soustrast. Thomas Fuller. Jo, tu soustrast mu tak strašně věřím. To je ono, ten obraz, ohýbač? To vypadá jak monstrum z Doty. Teda creep teda jsem chtěl říct. Nebo nějaký monstrum. Z nějaký videohry. Jo, počka, to je Sarah Hawkinsová vedle Sandersa. Jo, obraz. Sanders. To bude Sarah Hawkinsová a to je jeho manželka. A pozor, rekonstrukce. A house of artists. Frances Sanders and Sarah Hawkins were close. Friends, even? No. Sanders' accession register. He wrote beside the Shambler. Finally. What did Sarah Hawkins fear so much that she didn't want to sell the painting? Dobrá otázka. He finally won. Was Sanders aware of his imminent doom? He didn't want Sanders to have the painting. She must have felt devastated. Na tom obrazu nebo fotce mi nepřišla, že by, i když, kdo ví. She despises Sarah Hawkins, but it's the painting she truly hates. Why? Proč by mohla cítit nenávist k obrazu? První, co by člověka možná napadlo, je to, že o něm něco ví, ale podle mě ho nesnášela kvůli tomu, že on o nich nepřestal mluvit. V podstatě on jí podváděl s obrazama jiný ženy, když to řeknu takhle blbě, úplně kretensky, tak to tak na mě působí, že? On byl posedlý něčím, co vytvořil někdo jiný a kvůli tomu jí nevěnoval pozornost. Podle mě ona pořádně neví, co ty obrazy znamenají. Nevím to ani já. Věděl to zřejmě Sanders a Hawkinsová. The Shambler. I need to see it. Druhý díl ze série se zabývá vším od plynaté sněti až po zákopovou nefritidu. Jo, to je medicína. Super. Ani nevím, jestli jsem ji někde už použil, tu medicínu, anebo...
Já jsem doufal a čekal, že to třeba začne hrát jinou melodii, ale... Úplně jsem se nedočkal. Tohle jsou strašně zajímavé věci. Něco takového bylo už v tom. Amnesia Machine for Pix, mám pocit, že se tomu říká fonograf. A to dokáže nahrávat zvuk, například rozhovor, a pak ho přehrát, nebo i hudbu. Škoda, že to nejde pustit. Kdyby tam byl zaznamenaný nějaký rozhovor s někým, tak by to mělo podle mě hodně velkou cenu pro ten případ. A pozor! Zrovna o tom mluvím. Irene, I made a mistake. I fear that it might be too late for me. Nobody should enter, except to burn everything. I never had the courage. Pay somebody to do it. He's inside my head. I see him behind my eyelids. Each time I shut my eyes. I can't take anymore. I can't hold him back. Forgive me. That accursed gallery. Those accursed paintings. That accursed Sarah. Já ti rozumím. Ale nerozumím tomu, proč se to děje. Je to obraz. Ale protože v té hře je nadpřirozeno, tak to může být jakýkoliv obraz. Co když ona do těch obrazů ukrývá nějakou... Tebe jsem tady zrovna najít nechtěl. Nějakou démonistickou sílu, nějakým způsobem. I could use one of those. Strange. For months, Sarah Hawkins refused to part with her painting, to finally give it away for nothing. Drahý Francisi, žádám vás, abyste se vzdal veškerých nadějí, že někdy budete vlastnit ten prokletý obraz. Jestli pro vás naše přátelství něco znamená, ušetřete mě prosím tíhy pocitu viny. Nemohu být strůjcem vašeho konce. Žádám vás, můj drahý příteli, zapomeňte na ohýbače. Vaše přítelkyně Sarah Hawkinsová. Ona musela dobře vědět, že ten obraz ho zabije. Přesto mu ho potom věnovala. Proč? Protože ho nechtěla mít? Protože už jí to bylo jedno? Protože se ho chtěla zbavit? Proč? Another volume of the Reverend's wife's diary. Jakási encyklopedie obludných a neznámých příšer. Začínám věřit tomu, že existují. To vypadá jako něco, co bych čekal, že najdu v Metru. Jakože ve hře Metro. That's twice you've stepped on my toes, detective. Try not to make a habit of it. I've got a lot of bad habits. Some can be more fatal than others. What have you come looking for? To má být jako vyhrožování nebo co? It's got nothing to do with you, Baker. At least I hope not. Bravado. And a threat. In the same sentence. I appreciate the effort, detective. But watch your tongue. Ale bavím se s tebou úplně stejně debilně jako ty se mnou, tak si nemáš vůbec na co stěžovat. There's more than that, Miss Baker. So people have been talking behind my back. I was almost beginning to like you, Mr. Pierce. No, to bylo to očividný, že? You knew the Sanders? Irene is a friend of mine.
bylo očividný, že začínáme jako se mít rádi. Akorát jsem si toho vůbec nevšiml. And you? What brings you to the Sanders home? What I know does not concern you, detective. I'm afraid that I must insist. I'm already trying to convince myself that you have nothing to do with my investigation. So help me stick to this assumption, or I'll have to treat you as a suspect. I'm here on business. Irene asked me to liquidate all these paintings. She doesn't intend to hang around here for long. Why you? Believe it or not, there aren't many collectors on Darkwater. It needs someone with a network, and a means of transport to the mainland. A choice that comes down to Fitzroy and me. And I'm far more pleasant, wouldn't you say? Jo, příjemná od pohledu, tě. To je ono? Jo, to musí být ono. Já si tady s dovolením zavřu, jo? Tak. A to nevypadá moc dobře, proč by tady byla skříň na schovku, kdyby tady nebylo něco špatného. These artifacts date from pre-Columbian times. The man transformed an entire wing of his manor into an art gallery. Why was he so interested in old weapons? Mě by zajímalo pořadník toho, jak to tady přibývalo. Jestli ho napřed zajímala jenom historie a takovéhle předměty. A potom přišel na to umění jako i malířský, nebo co vlastně hledá. A nebo jestli to, co on zjistil z těch obrazů, ho vedlo k tomu, aby začal právě shromažďovat tyhle ty staré zbraně. Jestli to s tím nějak souvisí, nebo je to všechno úplná náhoda. Nebo to s tím nemá vůbec nic společného. A to bude ono. A to bude ono. Ohýbač. Ve své podstatě to vypadá jako úplně normální obraz. Jako samozřejmě, nebude to úplně obraz, který by si člověk pověsil třeba do jídelny jako motivační obrázek nebo něco, co by mu ozdobilo jídelnu. V podstatě to vypadá jako za prvý jako možná monstrum. A za druhý, jako osoba, která ukazuje nějakou masku, teoreticky. Jo, protože tady to, nahoře, vypadá jako ruka, zahnutý loket. Pravý ruky, který něco drží. A v tom případě by tohle to byla noha. Ale spíš to opravdu vypadá jako příšera, no. Come on.
OK, ta teorie ohledně toho monstra začíná být malinko víc pravděpodobnější. A po tady těch nových událostech a zjištěních. Nevěděl jsem, že hraju Alien Isolation 2. Jak se může člověk dívat před sebe, když mu za hlavou leze tuto? Já bych se určitě chtěl podívat nahoru, ať vím, jestli mě vidí nebo ne. Tak, já začnu tím, že si trošku zasvětlím monitor, protože tady vidím úplný hovno. Tak. Já ani nevím, co mám dělat, jako... Není to tady někde napsaný třeba? Já nevím, jestli to teda zabere, jo, ale mám pocit, že tohle by tě mohlo nasrat. Dobře, tak už dále. Jsem přemýšlel, k čemu přesně je ta možnost zesílit tu lampu a doufal jsem, že to vyděsí, bo řekněme odláká nebo něco oslepí ty nepřátelé, ale očividně to tak úplně nefunguje. Trošku v prdeli, já mám také jak jako v plánu jít do těch dveří vpravo, ale nevím, jestli mi to pomůže. Cože? To je trošku problém, Piercy. Ne. Ne. Nech mě bejt. Tak to je trošku v prděli, protože... What the hell was that? To je dobrá otázka. Ohýbače obraz. Irene Sandersová zřejmě neví, co nejvíc nenávidí, jestli Sarah Hawkinsovou nebo svou práci. Faktem zůstává, že Sara mě se tak blbě čte, jak ona je to prostě... Je lepší to asi skloněvat do češtiny. Že Saru viní z toho, že jejího manžela připravila o rozum. Ten si zřejmě pod vlivem obrazu vydloubil oči.
Musím to vidět, jo, to je starý. Mě spíš zajímá, co má v plánu teďko dělat. Pierce, nejspíš nic, budu na to muset přijít. Tamhle jsou dveře, kterýma hádám neprojdu. Utíkej, utíkej. No jasně, tak to je pěkně. Pozor. Já už asi vím. On řekl, že Dýka vypadá jinak. Já musím vzít tu zbraň nějakou. Nevím kterou, ale možná jsem jí trefil hned na poprvé. On řekl, že vypadá jinak. What the hell was that? A trošku mě sere, že on mě vidí snad úplně při každý příležitosti. Což není dobrý. Ale no tak. Proč je to tak těžký? On mě vidí prostě furt. Já ať udělám úplně cokoliv, tak to nevidí. Ale řekl bych, že jsem to trefil a potřebuju tam tu Dýku. A potom s ní asi otevřít buď ty dveře, nebo ho zabít nějak. Toť otázka. To je dobrá otázka. Dělej. Tak to je poměrně kretenská část tady v té hře. To je zatím ta asi úplně nejvíc spíčená část tady v té hře. What the hell was that? Já začnu tím, že rovnou zdrhnu sem. A sem. To je docela dobrý, dobrý plán. Geniální. Akorát, že tady odsud vidím úplný hovno. Damn. Did it hear that? No, nejspíš jo. Jo, to jsem zrovna přemýšlel nad tím, že vylezu ven. Já tady ale vidím fakt totální hovno.
Možná kdybych neměl tak zaprášený monitor, by to třeba taky pomohlo, že jo? To je trošku lepší. On blázní nebo co dělá, že tak řve? Kurva, uklidni se, Pírsi. Tohle není situace na to se tady teďko zbláznit, teďko ne. Celý život je plný sraček, ze kterých se můžeš zbláznit, ale... Maybe I can use this dagger. Ne teď a ne tady. Do píči, do prdele, já jsem to... Myslím, že to běží za mnou celou dobu. Kurva. Takhle jsem se tady ten týden ještě asi nalek. Prdele už s tím. What the hell was that? Já nesnáším tady tu část. Fakt ne. Hele, prostě poběžím se na to. Damn. Did it hear that? Já hledám prostě... Tohle ale... Že prostě... Pokud jakkoliv mě uvidí a já zdrhnu do skříně, tak mě vždycky v té skříně najde. No to je skvělý. Skurvený ohýbač. What the hell was that? Mě vidí přes zeď? Jako vážně? Já si fakt musím nějak oprášit ten monitor. Třeba tady novinama, co mi přistály ve schránce. To půjde. Nemám jiný nápad. No. Trošku lepší. Možná kdyby mi do toho z boku nesvítilo sluníčko, tak by to bylo taky super. Tak pojď, to už nemá smysl ani zdrát. Ty vole, to mi nemůže někdo přijít na pomoc, třeba ta... Sandersova. What the hell was that? Takže opět znovu, takhle. Teď si tady počkám a potom asi udělám to samý, ale poběžím na druhou stranu, protože on tam předtím řekl, poprvé co jsem vzal nějakou dýku, tak on řekl, tohle vypadá jako ta správná dýka. Což dává jako takový pocit, no že to bude nějaká ta správná dýka. Nevím teda ještě na co. Buď nějak na zabití toho debila, anebo na otevření těch dveří, protože on řekl u těch dveří, já se jich nemůžu dotknout, nebo něco takového. U
Měl jsem si to víc prohlídnout, dokud tady nebyl ten uhýbač, ale koho by to sakra napadlo, že? Damn. Did it hear that? Tak to není ona. Asi. Neřekl nic, takže... Hádám, že asi ne. Bude ona, podle mě. Tam svítí zeleně totiž. A mám pocit, že předtím taky svítila zeleně. Nemůžeš jít třeba do prdele. Máš tady takový krásný muzeum všelijakých pičovin. Tak si to jdi třeba prohlížet, však i takovej divnej mimozemšťan nebo co vůbec seš. Tak asi nesvůra může mít smysl na ocenění dobrýho umění, ne? Maybe I can use this dagger. Jo, to je ono. To bude ono. Nebo co, když to mám jebnout do toho obrazu? Já to mám jebnout do toho obrazu. A mě fakt sere, že já tady vidím úplný hovno. Mě totiž... Já mám okna na západ. A teďko odpoledne. Mě svítí úplně přesně z boku sluníčko do monitoru, já to vidím úplný hovno. Fakt totální hovno. Moment. Tak, je to tak, ale trošku jinak, je potřeba úplně jiná díka. Já už tak nějak jsem tady u té hry byl trošku rozčílený z toho, jak mě neustále odhaluje a z toho, že vidím úplný hovno. A nechtěl jsem tady nad tím strávit celý večer, protože jsem se chtěl ještě věnovat GTA, San Andreas a podobně. Tak jsem se trošku podíval, jestli je moje teorie správná. Já vím, ale budiš mi polehčující okolností, že jsem se na to snažil přijít sám a v podstatě jsem měl pravdu. Akorát je potřeba díka, na kterou se přímo dívám teďko. A tam už jsem to sklo dokonce rozbil, jsem teďko vyběhl ze skříně se podívat. Mě sere, jak v té skříni furt řve. No tak to je kurva skvělý. Hlavně, že jsem to celý dělal pro to, aby mě neodhalil. A abych nestratil ten progres. Protože ono, dostat se do téhletý skříně, to není úplně jednoduchý. Já fakt ale nevidím, kde je. Teď vidím, že tady odchází. A to na druhém monitoru, kde mám vlastně vidět zrcadlově. Nebo ne zrcadlově, má tam prostě kopii toho, co se děje, protože vidím, co snímá to OBSko. Tak tam nevidím vůbec nic. To je prostě černá obrazovka, kde je vidět jenom ta ruka vlevo dole a vlevo nahoře Mengohat. Už tady asi není. This dagger looks different. Hele, dělej, schovej se, jestli teďko schcípneš, tak tě zabiju sám. Vykopu tě a zabiju tě sám znovu. Máš štěstí.
Tak to předtím řekl, tohle dýko vypadá odlišně, on řekne po každý něco jiného. To už dává smysl. No a tady tu píčovinu je potřeba zabodnout do toho obrazu nějakým způsobem prej. Což nebude úplně super. Dělej, nechcípni. Já ani nevím, kde je prostě, Nevím. Nic jsem tam neviděl. Žádný skurvený monstrum, který by mě chtěl sežrat, jsem tam prostě kurva neviděl. Hezky, v klidu. Musíš to udělat. What's the matter with you? Nebo ne? You sure you won't be needing that hand? You're losing it, detective. At this rate, you're right. The bottle will get you before I do. Víš, co jdi do prdele, ty vůbec nemáš tušení. I saw you within an inch of putting a dagger through your forearm. Did I miss something more interesting? Vůbec. I was attacked by a creature. I pushed it back, I think. I think so too. You knew about the beast. What are you talking about? Think yourself lucky that I saved your hand, even if it was to save my goods. You mean me? Don't flatter yourself, sweetheart. I'm talking about the contents of this gallery. And by the way, where do you think you're going with that dagger? It saved my life. It's an extraordinary dagger. You should talk to Algernon Drake. He's an antique dealer here on Darkwater. He'll tell you all about it. From what I saw in the ledgers, it was him who sold it to Sanders. It's not your style to give me free information like that. Take it as payment for being my canary. A simple trade-off. Now go see your antique seller. I still got things to settle with Irene. Když z obrazu vylezla obrovská stvůra a zaútočila na Pierce, ukázalo se, že ohýbač je něčím mnohem víc než uměleckým dílem namalovaným Sarah Hawkinsovou. Detektivovi se jej po tvrdém boji podařilo poslat zpět do obrazu. Později zjistil, že dýka, kterou pro odehnání tohoto tvora použil, Sandersovi prodal muž jménem Algernon Drake, jenž je majitelem knihkupectví bez jména. Pierce se rozhodl knihovnu navštívit.
Where is the bookseller?